ještě jednou pomalej. Hanku, nařek, aby si to upravila. Sedni. Lepší. Dobře. Daleko lepší. Dobře, super. Knaze? Lehni. Pěkně. Pěkně nebo štěkně? Jo, dobrý, dobrý. Dobře, super, fan. Lehni. Ano. Teď tam pěkně složí hned. Vezmi. Ráda, jdeme, pojď. To začíná pršit. Jde už. Pane Knaze? Já v pohodě, jak to je to je. To je manželů. Knaze. Teďka skočila dvakrát. Ano. Pan pojď, ještě jednou. Pan k noze. Stůj. Jo. Jednou. To je ten styl, jak jim to má naučený, no. Že člověk jakoby, že ona se jakoby přivyskočí a pak se vlastně zastaví, no. No, ale...